Já jsem prasátko Pepa. Tohle je můj bratříček Tom. A moje maminka. A tohle můj tatínek. Urania uvádí prasátko Pepa. Záhady. Pepa s rodinou se dívají na jejich oblíbený televizní program Detektiv Brambora. Já jsem detektiv Brambora. Jsem světoznámý detektiv. Pomozte mi, pane detektive. Nikde nemůžu najít svoji květinku. Vaše květinka je přímo na vaší hlavě. Děkuji, pane detektive. To bylo snadné. To bych dokázala. Jsem si jistý, že ano, Pepo. Tati, až vyrostu, chtěla bych být také slavným detektivem. Tom by také chtěl být detektivem. Jestli chcete být detektivy, tak oba potřebujete klobouky. Detektivové nosí klobouky. Vypadáte jako opravdoví detektivové. A pak ještě potřebujeme tu zvláštní věc, která všechno tak zvětšuje. Tak to je lupa. Jednu máme v kuchyni v šuplíku. A brakadabra? A tady máme jednu lupu, děti. Jeje. A jak to funguje? Přidržíte ji před věcí a pak jsou věci větší. Lupa udělá z malé rybičky velkou. Můžu si to zkusit. Jú. Ta lupa dělá z Tomových očí opravdu velikánské. A teď už jen potřebujete nějakou záhadu, kterou vyřešíte. Tati, co je to za... Hada? Záhada je něco, co detektivové dokážou vyřešit. Jako třeba najít věci, které se ztratily. No jasně, můžeme třeba najít Tomova dinosaura. Ten se pořád někde ztrácí. Dinosaurus! Pan dinosaurus se nestratil. A co tvoje brýle, tati? Ty se taky pořád ztrácejí. Ale dneska ne. Mám své brýle na očích. To není fér. Není tu žádná záhada. Nechceš, abych ti nějakou záhadu vymyslel? Ano, prosím. A tatínek vymyslí záhadu. Tak, co je na stole? Malinká rybička, méďa, kašpárek v krabičce a pan dinosaurus. Přesně tak. Teď se podívejte velmi pozorně a zkuste si to zapamatovat. Rybička, méďa, kašpárek v krabičce a pan dinosaurus. Zapamatovali jste si to? Ano. Dobrá. A teď běžte na malou chvilku ven. Zavolám, až budu hotov. Zní to, jako by tatínek běžel nahoru. A teď zase běží dolů. Tak jo, už můžete zase dovnitř. Jedna věc ze stolu zmizela. Víte, která? Pan dinosaurus je tady. Rybička, kašpárek. Tak, co tedy chybí? Méďa. Výborně. Méďa je pryč. Velmi dobře, děti moje. To bylo pro nás moc snadné. Jsme slavní detektivové. Aha, ale to je jen půlka záhady. Víte, kam Méďa zmizel? To tedy nevím. Co pak je to za drobečky na té zemi? Drobečky z koláče. Díky zvětšovacímu sklu jsou drobečky dobře vidět. Zajímalo by mě, jestli Méďa ten koláč jedl. A drobečky vedou právě tudy. Méďa baštil spoustu koláčků. Drobečky vedou do ložnice Pepy a Tomíka. Tady drobečky končí. Tak jak najdeme Méďu? Polož mi pár otázek a já budu odpovídat jen ano nebo ne. Dobře. Je Méďa v pokoji? Ano. Je Méďa v Tomově posteli? Ne. Je Méďa někde nahoře? Ano. Méďa je v mé postýlce! Hurá! Záhada je vyřešena. Pořád chceš být detektivem, až vyrosteš, Pepo? Být detektivem je docela těžké. Příště chci být spíš tím, kdo vyrábí ty záhady. Přesně jako ty, tati. Prasátko. Pro Urania SRO vyrobilo BZ Studio v roce 2011.